No, tak zhodnocení utkání asi remíza asi zasloužená v obou stranách, i když my jsme měli víc brankových příležitostí, 100% teda. Měli jsme tam 3, které jsme měli využít, ale jinak zápas si myslím vyrovnaný a asi remíza zasloužená. Utkání, chtěli jsme do utkání vstoupit aktivně, což se nám asi povedlo 20 minut, kdy jsme tam měli nějaký 2 šance, pološance. A na druhou stranu nakonec můžeme být rádi za bod, kdy nás podržel brankář Maha, který chytil 2 100% soupeřové šance, takže remíza asi zasloužená pro oba dva týmy. Tak první bod v sezóně, určitě jsme rádi, trošku se nám to ze začátku sezony skládalo dohromady to mužstvo. Někteří z nás, včetně mě, jsme byli pracovně pryč, tak takhle to v tom přeboru ještě je, no, když se pracuje, ale teď už věřím, že se dáme dokupy a i ty mladí kluci, co nás doplnili, tak budou hladoví a strhne se to a Zličín zase začne být hladový po bodech. Tak remíza byla zasloužená, první půle jsme měli 2 šance, které jsme neproměnili a pak se to vyvíjelo prostě ta hra podle toho. No. Prostě nemáme na to takovou kvalitu dopředu, aby jsme útočili. Start se nám vydařil, první utkání jsme tady porazili Duklu Jižní Město, pak jsme propadli hodně jsme propadli na Bráníku, kde jsme prohráli 3-0 a dneska prostě remízový zápas, kde jsme potřebovali vyhrát a chtěli jsme ho vyhrát, ale nepodařilo se, tak budeme pokračovat dál zápas od zápasu. No, chtěli bychom hrát střed tabulky, no. Kdyby jsme byli vejš, tak by to bylo skvělý, ale střed bude dobrý. Určitě se zvedneme, ale prostě chce to víc času, aby ty kluci si sedli, protože já jsem najel trošku na jiný systém, než kluci byli zvyklí, takže než si to všechno sedne, ale nebojím se toho, že bychom měli hrát o záchranu. Bylo to z důvodu toho, že jsme neměli kluky pohromadě, všechny obrana se nám trošku rozpadala, takže jsme to hráli s dorostencema, který jsme zkoušeli, bohužel tam udělali nějaké chyby, které jsme měli a špatně jsme byli v té obraně připraveni, ale trošku mi to vyděsilo, ale strach z toho do budoucna nemám určitě. Tak říkám, no já jsem to sledoval bohužel jenom po nocích z internetu, protože jsem byl pracovně mimo. Co na to říct, no, tak neměl jsem z toho dobrý pocit, volal jsem si s trenérem, ale kluky jsem podporoval a viděl jsem, že dneska po tom, co jsme v týdnu to dali dohromady, potrénovali jsme, takže tady urveme minimálně tady ten bod a 0-0 jsme spokojení a jdeme do dalšího týdne. Na umístění určitě bychom nechtěli hrát o záchranu, chtěli bychom být nějaký od 8. do 10. místa, ale musíme opravdu začít pracovat na sobě s klukama a musíme taky začít dávat branky, protože ze 3 utkání jedna branka je asi hodně málo. My chceme hrát ofenzivní fotbal, ale my máme vlastně výbornou čtveřici ve obraně, kde vlastně nedostáváme moc gólů, kde ta čtveřice funguje asi už 3-4 roky, takže proto nás asi takhle berou a dostáváme strašně málo branek. No, ambice jsem měl do 5. místa, samozřejmě ty ambice u mě furt drží, protože vidím kluky, jak makají, jak šlapají na tréninkách, že chtějí, ta chuť tam je, akorát potřebujeme to prostě protrhnout někde, dát někde gola a ujmout se toho vedení a pak ten zápas dotáhneme, určitě tomu věřím a věřím tomu, že se to povede hned další zápas.